Tak zdravíme diváky Fine Rock TV z pražského Retra. Mám tady Tondu Rauera a Tomáše Hrbáčka, s kterým asi teďkom něco řekneme o nový desce. Čau, kluci. Čau. Tak, máte novou desku, jste taky v polovině turné, tak už na ní máte nějaký ohlasy? Tak já myslím, že ještě takový to vyloženě nějaký recenze a takovýhle věci úplně ještě neprobíhají, je to takový hodně čerstvý, ale ohlasy úvodem dobrý, turné super, lidi chodějí, výborný, fakt skvělý, úplně na závěr roku paráda. Kolik máte písniček z novýho CDčka na playlistu podzimního turné? Teď momentálně hrajeme 3 zatím, příští rok určitě něco přidáme ještě, počkáme, jestli to trošku zažije a necháme těm lidem trošku prostor. Toníku, ty to cítíš jak? No, já jsem spokojený. Ohlasy, které já jsem slyšel, tak jsou dobrý. Turné, jak říkal Tomáš, probíhá úplně super, takže všechno je fajn, všechno je prima. To je skvělý, koukal jsem, že i prodej je docela na dnešní dobu dobrý. No, tak to se nám podařilo být první v žebříčku stahování internetového placeného teda, takže děkujem všem lidem, kteří se to stáhli tímhletím způsobem. Vy jste vlastně natočili klip, že jo, ale už předstihem k té desce, jestli se nepletu. Tak on to není úplně jako i klip, to je spíš ten takový to lyric video. A chystáte ještě nějaký jako jiný? Budeme točit klip na písničku na prodej, teď už se to snad dál měnit nebude. Ale těch klipů chceme natočit víc, jako k této desce, protože myslíme, že tam dost písniček, který se to zasloužej. Takže potom, co vlastně k teleskopickému teleti jsme natočili ten klip jenom jeden, tak tentokrát jich chceme fakt natočit víc. No a teďkom, co chystáte na nový rok v roce 2015? My ze začátku roku 2015, zhruba na jaře a do léta, že jo, do té festivalové sezóny, tak budeme dojíždět druhou část turné k této desce na prodej. A protože příští rok Harley bude slavit 20 let, tak na podzim chystáme speciální šňůru k tomu s většíma koncertama a s jedním speciálním velkým koncertem v Praze výročním. Přípravy, které na to budou dost velký, takže teď se rozhodujeme, kde ten koncert uděláme. No tak to se asi máme na co těšit. Tak zpátky ještě k té desce, co dneska křtíme tady. Nebo přistupovali jste k té desce nějak jinak, než jste byli zvyklí do teďka? Jako v globálu to bylo svým způsobem stejná příprava, práce předtím. Jediná taková trošku zásadnější změna, jsme měli ve studiu na výpomoc, jsme si pozvali o tu baláže, jakoby řekněme, to bylo spíš pro mě, jako. Takovýho hlasovýho poradce a trošku nám pomáhal s nějakýma aranžema. Určitě to byla příjemná změna, že tam do toho vstoupil novej člověk, který vlastně už dostal všechny ty dema už hotový, připravený, a ten jeho názor, vzhledem k tomu všichni víme, co ten člověk má za sebou, tak určitě jsme nebrali na lehkou váhu a určitě to mělo něco do sebe. A já třeba jsem strašně šťastný, že s tím člověkem jsem mohl spolupracovat, protože pro mě z Nový Růže to byl vždycky jakoby idol, takže pro mě i z osobního hlediska jako obrovský setkání a příjemný velice. Tondo, písničky skládáš hlavně ty, anebo se o to dělíte nějak rovným dílem? V podstatě většinu těch věcí skládám já, Tomáš skládá, Hofík něco složil, takže je to tak nějak jako kdo co přinese, tak přinese, že jsou nápady, které se potom se tím probíráme, dáváme to nějak dohromady a bavíme se o tom, jaká písnička by tam měla být, neměla být, to je asi stejně jako u každý kapely tohleto. Tu desku připravujete během celého roku, anebo si sednete měsíc předtím? Tady ta deska třeba nám zabrala nějakých třeba 13-14 měsíců v podstatě, jo. Takže od té
od té doby, kdy na tom jakoby se úplně začne dělat od toho začátku do toho konce, tak nám to trvalo teda takhle dlouho. I kvůli tomu, že těch koncertů je hodně a že jsme desku točili přes léto, kde je strašně teda koncertů a tím pádem jsme nemohli točit v jednom kuse, museli jsme točit vždycky pondělí, úterý, středa, čtvrtek v podstatě, pak si dát vlastně na víkend pauzu a zase to posunout takhle dál, tak to nešlo tak úplně rychle. Je digitální doba, všichni si doma točí CDčka v pokojíku, jak to máte vy? Hele, já jsem v tomhle jsem staromilec a jsem přesvědčený o tom, že desky se mají točit ve studiu a že to doma v podstatě udělat nejde. Já skutečně jsem příznivcem těch starých zvuků a i když samozřejmě se nemyslím teď, že bychom se snažili udělat Harley se starým zvukem, ale prostě mám to rád a myslím, že na těch deskách je to slyšet, že prostě je slyšet, když nahraješ bubny ve studiu, které jsou nahrané naživo, nejsou samplovaný. Stejně tak jsem příznivec živých zvuků kytar, živýho zvuku basy a myslím, že to tam v podstatě je to na těch deskách slyšet. Když to tak není natočený, tak ty desky přeci jenom znějí tak nějak jako chemičtějíc. Hlavně jako my jsme i zastánci a zastánci toho syrovýho, živýho hraní na těch koncertech a vlastně nepoužíváme žádnou elektroniku a pod takový ty podpůrné věci, i když to dneska třeba je moderní a vlastně ty desky, když se natočí takovýmhle způsobem a už to z toho studia je takhle, co se týče samozřejmě hlavně kluků, jako co se týče nástrojů, tak prostě to, co tam je nahraný, jsme schopni zahrát naživo. Nejsme asi kapela, která by hrála podle metronomu, někomu se to může líbit, někomu nemusí, ale prostě takový je Harley, no. Takže jste jakoby vlastně třeba i nahrávali do pásu, nebo? My jsme, tentokrát jsme nenahrávali do pásu, nahrávali jsme spousty desek tentokrát do pásu a zvažovali jsme, že to uděláme i teď, ale v tomhletom přímém náběru jsme skutečně použili to, že jsme to nahrávali do Pro Tools, nahrávali jsme to do digitálu, ale ta deska je celá míchaná přes pult, je to skutečně všechno udělané tak, jak se to dělalo, akorát, že to médium, na který to nahráváš, tak jsme místo pásu tentokrát použili počítač. Takže jo, tak to je myslím asi tak všechno, tak přeju, ať se vám křes vydaří, lidí asi bude hodně, atmosféra super, takže všechno nejlepší do nového roku i vám, čau, díky. Díky taky, čau.